Našel jsem si asi holku. Co tady děláte? Tohle je soukromý pozemek. Mám jí rád, ale je to všechno složitý. Je to strašně moc složitý. Paní prezidentko, protokol je... Protokol nás všechny jednou zabije. Vaše zodpovědnost je být nablízku tam, kde je nutná přítomnost ženy. Třeba na záchod. Martino! Být neustále pod dozorem je opravdu náročný. Dobrý večer, Kateřino. Pěkná, kdo to je? Nikdo. Rozbité věci se dají zase dohromady. Takže ne všechno, co je rozbité na kousky. Je ztracené. Jizvy, ty může zahojit jenom opravdová láska. A já jsem strašně šťastná, že jsem jednu takovou prožila. Láska je totiž jediná věc, která v životě nebolí. Zbláznila jste se? Uvědomujete si, co to děláte? Já vás prosím, nekažte mi to ještě aspoň chvíli. Bojíš se? Já ne. A ty? Říkal jsem si, že když to neudělám, tak to budu do konce života litovat. Když něco poděláte, tak vám garantuju, že půjdete k soudu. Já už jsem tohle nepředpokládala. Já jsem na to stará, na to všechno, co my tady prožíváme.